Jakože letos nebudou předváděčky ze zpěvu? No tak to ne. My si uděláme virtuální předváděčky. Takže pěkně všichni rozespívat. Nej, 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 nej. Jo, dobrý, tak a jdeme na to. Ještě jednou všechny moc zdravím do Brna a posílám pusu. No tak já myslím, že dobrý hodnocení najdete v ISU. Těším se na další spolupráci.